Bohemians povolili Plzni 13 střel, to nějak se nevymyká standardu, ale standardem rozhodně není 6 inkasovaných gólů. Pane Klusáčku, proč? Tak ta kvalita v tom zakončení byla obrovská. Řeknu, v poli si myslím, že když bychom se podívali na nějaké držení míče nebo takový to procentuální, tak to bylo vyrovnaný, ale obrovský rozdíl byl v té finální části, to myslím těch 30 metrů, kvalita centru a tak dále. Jak moc těžké pro vás bylo poskládat obranu při absencích Bederky a Vondry? No tak samozřejmě to se projevilo asi na tom, že dneska jsme nebyli tak pevní ani vzadu, ale musíme se s tím nějak vyrovnat. Jaká je šance, že ho budete mít k dispozici příště? Tak doufám, že aspoň jeden by mohl, nebo přál bych si, aby aspoň jeden z nich mohl být k dispozici. Zpátky k dnešnímu utkání. Vy jste v poločase sáhl k jedné změně. Stáhl jste Ibrahima Keitu a poslal jste Matěje Koubka. Co jste tím sledovali? Tak změnili jsme rozestavení, chtěli jsme to trošku oživit. Na střídání tam bylo víc hráčů. Pak jsme to postupně změnili, protože potom už ten stav byl takový, že bylo jasný, že tenhle zápas asi neotočíme a my se musíme nachystat teď co nejlíp na Karvinou ve středu a to zvládnout. Petra Hronka jste šetřil ze zdravotních důvodů nebo z karetních? Tak spíš z toho karetního důvodu.